Máme zde další hodinu matematiky online, stále se věnujeme konstrukcím trojúhelníka a tentokrát budeme mít zadaný trojúhelník pomocí úhly, strany a úhlu. Tak podíváme se, co si nachystal pan učitel. Tak, výborně, takže máme zde to zadání, takže máme stranu a dva přilehlé úhly. Na úvod opakujeme, trojúhelník je tvořen třemi body, které neleží na jedné přímce. Pokud spojíme tyto body, dostáváme strany, které značíme stejnými písmeny jako ty tři body, které nazýváme vrcholy, pouze malou abecedou. A u každého vrcholu máme vnitřní úhel, které značíme alfa, beta, gamma a platí, že součet těchto tří vnitřních úhlů dává 180 stupňů. A můžeme jít teď na příklad. Sestrojení trojúhelníku na základě věty USU, neboli máme zadán trojúhelník pomocí úhlu, strany úhlu, to znamená strana a dva přilehlé úhly. Tak, z toho zadání my nepoznáme, o co se jedná, takže je velice důležitý rozbor, takže načetneme si trojúhelník a vyznačíme si, co je zadáno, takže je zadán úhel alfa, beta a velikost strany C. Takže velikost strany C, úhel alfa a beta. Já si je barevně zvýrazním. A teď nyní již vidím, že je to strana a dva přilehlé úhly. Takže to budeme konstruovat podle tohoto postupu. Takže postup a konstrukce. Pokud se na to podíváme, tak ta konstrukce bude jednoduchá. Sestrojíme si nejprve stranu A, potom úhel 40 stupňů, úhel 60 stupňů a kde se nám ta ramena protnou, bude bod C. Takže začínáme stranou AB, její velikost je 6 cm, takže sestrojíme si libovolnou přímku, na ní zvolíme někde bod A a odměříme 6 cm. To bude bod B. Tak, druhé co je, sestrojíme úhel 40 stupňů, kde vrcholem je bod A a jedním ramenem je strana AB. Bod X je bod na druhém rameni, takže přiložíme úhloměr. Bod A je vrcholem a AB je jedno rameno. Tak odměříme si 40 stupňů, to je zde, a zde si zvolím ten bod X. Tak sestrojíme druhé rameno a máme úhel BAX. Tak to je ta druhá část. Obdobně sestrojíme úhel ABY o velikosti 60 stupňů, takže ABY o velikosti 60 stupňů. Tentokrát vrcholem bude bod B, takže úhloměr přiložíme vrcholem k bodu B. Všimněte si, teď jdeme po té druhé stupnici, tady po té vnitřní, takže 60 stupňů je zde, tady bude bod Y. Vždy musíme jít po té stupnici od toho ramene. To znamená, tady mám rameno, takže jdeme po té stupnici od nuly. 0, 10, 20, 30 a tak dále. A sestrojíme druhé rameno. No a bod C leží v průsečíku těchto dvou ramen, takže sestrojíme bod C, který je v průniku těch dvou polopřímek. A můžeme sestrojit trojúhelník ABC. Takže můžeme panu učiteli odpovědět, ano, to je konstrukce, strana a dva úhly přilehlé k této straně, takže věta USU. Ještě nezbytné zdroje, odkaz na můj kanál, případně odběr, který vám zajistí, že už žádné video vám neuteče, které zveřejním ať už z matematiky nebo do fyziky. A já se na vás budu těšit u další konstrukce, která bude následovat. Prozatím, nashledanou.